Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na nůž Casus Belli od společnosti Hydra Knives. Jdeme na to. Jak určitě víte, společnost Hydra Knives dělá poměrně zajímavý nože, které jsou často dost odvážný, ale za mě se jim to docela vyplácí, jelikož zaplňují takovou díru na trhu těch pěkných, ale zároveň použitelných nožů, která je tady málo obvyklá. To, co vám dodají, tak to je prakticky samozřejmě nůž, samozřejmě k tomu i pěkný pouzdro, to se podíváme za chviličku, ale i pěkný unboxing. Ten unboxing experience je za mě poměrně dost důležitý, jelikož když si kupujete nůž za 4, 5, 6 tisíc, tak chcete, aby zkrátka ten zážitek z toho byl na trošku jiný úrovni, než když si kupujete nůž třeba za 2000. Tady máme pěknou krabičku, která se zavírá na magnet, uvnitř hezká pěna, která je laserem vyřezávaná a dostanete k tomu i spoustu dalšího materiálu. Šátek na obličeji, dostanete k tomu nášivky, dvě takovýhle pěkný, buď to klasická Hydra, anebo takový to jejich logo. Dostanete k tomu samozřejmě i nálepky a tak dál. Parakord, abyste si ho mohli rovnou opatřit, je vždycky v barvě v té zajímavý, takže tady je oranžový. Zkrátka mají to udělaný moc pěkně. Nicméně, nechal bych tu krabičku za sebou a podíval bych se na ten nůž, jelikož ten nůž je tady samozřejmě to, co nás všechny bude zajímat. My začneme u pouzdra. Pouzdro v tomhle případě je udělaný z Kydexu, který je kombinovaný s nylonem. To znamená, máme Kydexovou tu hlavní část a nylonový závěs. Ten nylonový závěs je na takovém Kydexovém prvku, díky tomu se to poměrně hezky hejbe. Víceméně, když to budete mít někde u těla, tak budete tam mít třeba batoh nebo něco podobného, tak si to můžete odtáhnout od toho těla a vyndat. Zkrátka, mají to tady docela pěkně vymyšlený. Líbí se mi, že můžu si klidně vzít ten prvek a přehodit si ho na druhou stranu, takže praváci i leváci tady jsou na tom úplně stejně. A máme tady takovýhle prvek posuvnej a retační. Ten šroub já si můžu vzít a můžu si ho posunout nahoru, anebo si ho můžu dát dolů. To mi určuje, jak moc pevný to sevření toho pouzdra je. Takže když to mám úplně dole, tak mi to drží. Nicméně je to opravdu takový volnější. Ne, že by mi to z toho snad vypadlo, to se nestane, ale je to opravdu lehce vyndatelný. V okamžiku, kdy třeba půjdu skrz město, ten nůž si mít stále pěkně u pasu a nechci, aby mi ho někdo vytáhnul, tak si to můžu takhle vyndat, nahoře zaaretovat a v tu chvíli to vytažení toho nože je mnohem obtížnější. Nakonec se to samozřejmě povede, nicméně ta vůle, ten odpor toho pouzdra je větší. Takže za mě někde na 1/3 je to úplně takový ideál. Takovýhle prvky se mi líbí se mi, když ta společnost to chce trošku inovovat a vkládá do toho to správné úsilí. Jinak pouzdro samozřejmě pěkně dělaný, ve spodní části odtokový kanál, hezky tvarovaný, zabroušený tak, aby nás to nikdy neřezalo. Je to pěkný, že nám tady dala takovouhle píli, tolik práce. No, samotný nůž. Celková délka toho nože je 26,5 cm, 13,5 cm máme čepel a rukojeť jako taková má 13 cm. Hmotnost toho nože je 390 gramů, což je poměrně dost na nůž o 26 cm, nicméně ta čepel má na páteři tloušťku 5,3 mm, což je opravdu hodně materiálu, s kterým se tady dá počítat. Výška je zhruba 35 mm a cena u toho nože je necelých 5000, to asi 4990 korun, takže máme tady za 5000 poměrně pěkný kousek. Čím bych začal? Asi tím, proč je ten nůž určený. Ten nůž je velice univerzální záležitostí, jelikož ta konstrukce ničím nevyčnívá. Je to opravdu, řekl bych, až takovej nejklasičtější nůž. Ten název jeho je Casus Belli, jak jsem říkal na začátku. Casus Belli nám označuje takový jediný důvod, který potřebuje jeden stát nebo osoba nebo organizace, cokoliv, k vyhlášení války. Je to takový ten hlavní důvod. Prakticky například za druhé světové války potřeboval Hitler nějaký důvod, aby mohl vyhlásit válku Polsku. To znamená, že převlíknul svoje vlastní vojáky za polský, napadl si vlastní vysílač, zároveň tam nechal nějaký polský vězně zastřelený, aby to opravdu vypadalo, že Polsku napadlo Německo, což byl vlastně Casus Belli k tomu, aby mohl vyhlásit válku Polsku a tím to vlastně celý začalo. Velice zkráceně samozřejmě, zkrátka potřeboval ten důvod k tomu, aby to mohl udělat, tak si ho sám vytvořil a jeho obhajoba byla, myslím, že historie se neptá, že dějiny píšou vítězové, což je víceméně pravda, akorát jemu se to úplně nepovedlo. Zpátky k noži. Máme tady
pěknou čepel. Pojďme se na ní podívat, jak jsem říkal, délka 13,5 cm, což potom je vlastně s tou 13 cm rukojetí za mě tak akorát. Máme tady tedy tloušťku 5,3 mm a krásný drop point tvar. Ten je tady opravdu standardní, klasický, tady se nám to nahoře maličko zvyšuje, aby jsme se tam mohli zapřít do toho palec, nicméně nejsou tady žádný vroubky, ten nůž je spíš takovej minimalistický, není tady nejsou tady zbytečně žádný prvky navíc. Jak jsem říkal, tady pěkně drop point, tady se nám nahoře zabrušuje do takového falešného ostří a ta páteř těch 5,3 mm je úplně super na to, že můžete například s tím štípat, budete moct do toho opravdu se opřít nějakým druhým polenem a to se vám nebude štípat o to, kdyby to bylo vlastně stenčený už nebo po celou tu délku té páteře jako takový. Takže za mě super. Zároveň ten drop point je opravdu velice univerzální nůž, můžete to nosit ven do přírody, používat to na bushcraft, na lovectví. Samozřejmě si z toho udělat takový taktický nůž, jelikož ono to víceméně tím svým vzhledem tak nějak i tomu pobízí se to tím zkrátka. Máme tady černou povrchovou úpravu pomocí black powder coating. Ten black powder coating je na tom víceméně v tomto případě zbytečný, co se týče té čepele, jelikož tady máme ocel Sleipner, k tomu se za chvíličku dostaneme, ale ten black powder coating je tam samozřejmě, aby to neházelo žádný odlesky a trošičku nám to chránilo i tu čepel jako takovou. V tomto případě, v okamžiku, kdy to budete vyndávat z toho pouzdra, často používat, budete s tím někde něco páčit, sekat a tak dál, tak ten black powder začne na sobě dělat takovou jemnou patinu, která tomu noži za mě dodává takovou tu duševní hodnotu. Já osobně to mám rád, jelikož potom je vidět, že ten nůž je nějakým způsobem používaný a ne, že jenom leží někde v trezoru nebo ve skříni a tak dál. Ale to si samozřejmě musí každý potom vybrat sám. Tak, jak jsem říkal, ocel Sleipner kalená pomocí kryokalení na 63 HRC, což je poměrně dost. Sleipner je parádní ocel, jedná se vlastně o švédskou ocel, která má pojmenování po Odinově koni, to byl Sleipnir, to je Sleipner a má tam spoustu legujících prvků, který díky tomu dodávají té oceli svoje vlastnosti. Ta ocel je pevná, je opravdu krásně dokáže držet tu fazetku, aby se nevyštípávala. Samozřejmě má spoustu legujících prvků od chromu přes nikl a tak dál. Díky tomu je potom korozi vzdorná, takže tady opravdu velice dobře použitý. Potom to kryokalení, kdy vlastně se to zakalí standardně, pak se to začne pomaličku vystavovat tekutýmu dusíku, který to ochladí až na minus 200 stupňů Celsia a díky tomu má potom ten nůž ty svoje unikátní vlastnosti, nebo má trošku lepší vlastnosti ta čepel. Ono to není tak, že by to bylo 3krát tak lepší, ale je to o trošku lepší, což právě může udělat ten rozdíl oproti standardně zakalenému Sleipneru a tomu kryo zakalení. Tak pojďme opustit tu čepel a pojďme se podívat na rukojeť. Samozřejmě konstrukce je full tank, to znamená, že nám jde vlastně ten materiál skrz celý ty střenky až úplně do zádu, takže nějaký páčení, takovýhle věci, myslím si, že úplně v pohodě. Zároveň ta špička tím, že je takhle udělaná, tak je za mě nezlomitelná. Samozřejmě všechno můžete jednou zlomit, ale standardním páčením vůbec bych se toho nebál. Naopak například modely Veritas nebo Final Call 4 mají tu špičku opravdu velice agresivní. U toho Veritasu se toho ještě tolik nebojím, ale třeba u Final Call 4, kdybyste s tím hodně páčili, hodně se opravdu chtěli to nějakým způsobem to zrasovat, tak věřím, že tu špičku časem zlomíte. Nicméně, to už jsou zase jiný nože. Takže střenky. Je tady použitá samozřejmě mikarta, která je pěkně opracovaná, máme to tady nahoře takhle zúžený, aby se nám to dobře drželo, jak jsem říkal, délka je 13 cm a máme to podložený ještě oranžovou. Ta oranžová tady vypadá opravdu pěkně. Zároveň nahoře ten antracit, pod tím ta oranžová, hezky to rozlišuje. Když to máte v ruce, tak to není skoro vidět, ale jinak ten nůž má takový trošku jiný, pěkný nádech. Máme tady první first finger groove, který je opravdu hodně zabraný do té konstrukce toho nože. Díky tomu máme potom větší kontrolu nad tou čepli jako takovou. Co se týče vyvážení, tak to máme vlastně zhruba na tom first finger groove, to znamená, že vyvážení ten bod máme prakticky mezi malíkem a nebo mezi ukazovákem a palcem, takže ovládání toho nože je úplně v pohodě. Pak se nám to svažuje, stahuje takhle dolů, zase díky tomu ta ovladatelnost je úplně v cajku, reverse taky úplně dobrý a ta ergonomie a anatomie té rukojeti je hezky dodržená. Je to poměrně hrubý, takže máme krásný odpor, no a na konci potom takováhle úderná hrana spolu s průtahem například na parkour, který, jak jsem říkal, dostanete už k tomu. Takže za mě hezky udělaný. Osobně si dokážu představit, že bych ten nůž právě používal například na nějaký univerzální věci, táhlo sebou táhlo sebou do lesa a používal klidně i na nějaký trošičku víc akční akce. Pokud vás zaujal, jak jsem říkal, jmenuje se Casus Belli, jeho společnosti Hydra Knives, najdete ho u nás na kanálu Topper Me Shopu, odkaz dole v popisku tohoto videa. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!